Zdravím. Dneska si vyrobíme návaz znak APRI. Bude tomu zapotřebí návazcový materiál, pár háčků, nějaký ten bojový. Máme různé druhy plovoucí, jetfish, jahoda, GLM, či chudí švestka, a náš domácí vyrobený bojový. Jahoda. Dále potřebujeme ještě bojový jehlu a můžeme použít karabinku, já udělám smyčku. Vezmeme si návazcový materiál, vezmeme si tak 40 cm. Se to nekroutilo. Vybereme vhodný háček. Vyberu kapraský. Kapraský háček. Na konci spletené šňůry nebo návazcového materiálu děláme smyčku, klasický uzlík. Přebytečný konec odstřihneme. Vezmeme háček a od špičky háčku provlékneme tu smyčku. Tak zezadu z háčku druhou stranu. Tak. Nyní si vezmeme bojlí jehlu a zvolíme zemí bojlí. Já dnes použiju ten jetfish, bojlí se plovoucí a potápivý. Je to 20 mm potápivý bojlí. A 12 nebo 14 mm plovoucí bojlí. Vezmeme bojlí cihlu, navlékneme první plovoucí,
potom navlíkneme překvapivý. Navlíkneme na vezmeme zarážku. Používám zarážku ze dvoru motýlka. Provlékneme to smyčkou. A dotáhneme. Nyní si srovnáme vzdálenost háčku od. Dáme si to úplně těsně. Jdeme spodem háčku i s návazcovým materiálem a začneme obmotávat. Obmotáme tak 12krát až 13krát a protáhneme zpět. Tak. Nyní sundáme boilies. Vezmeme bužírku a odcvakneme si malinký kousek. Takový bude postačit. Vezmeme boilies jehlou, protáhneme boilies jehlou. Protáhneme ho na podvaz. Teď se musíte srovnat, jak to bude to takhle. Tím pádem musíte protáhnout přes špičku touhle stranou. Teďka je to nebezpečný, že se vám může ta boilies na svůj materiál napíchnout na ostříháčku, ale to se nepovedlo. No, sám se tady rozškubl. To nevadí, tak to jak necháme. Teď si srovnáte, jak budete chtít mít návazec dlouhý. Já dávám návazce většinou tak 15 až 20 cm. Dnes uděláme trošku delší, takže to bude tak 18 až 20 cm. A na konci uděláme úplně klasickou smyčku jako na začátku. Hotovo. Ostříneme přebytečný konec. A pokud ty děláte úvody, tak můžete vzít rovnou ještě jednou boilies. Dát to na podvaz, ale já to dělám dneska. Takhle vypadá celý hotový návazec. Takže smyčka, háček s bužírkou na bezuzlovém uvázání, návazcový materiál a koncová smyčka. Jako tady z toho, co natáčí. Pokud někdo neznáte moc ty druhy, tak tomuhle najmna se říká. Tomuhle se říká paví očko, čichavec, skalár, mečovka. Tamto vzadu s tím, tady to hnědý, to je rozbora, neonka. A když se podíváte jakoby jako do mečku, nevím, jestli to bude vidět, tak je tam takový pancéřníček neboli anticitrus. Co? Tady máme raka, takový oranžový, akvarijní, takový obrovský, můžete to pro srovnání s mou rukou.
A tam takové malinké rybičky v filtru. Tady máme různé druhy krmení a takových, jakoby, řeknu to, kaček z akvária. Takže začneme těm nejmenším. Tohle je Nutrafin Max, je to krmení vločkové. Diana, Tibufex, jsou to nítěnky, takové v kostce. Hodíme tam rovnou jednu. Jak vidíte, to plave, takže jde pro ty rybičky, co jsou nahoře. A proti tohle jsou tady Diana tablet, to jsou zase takové tablety. Zelený, takový. Hodíme tam taky jednu, můžete vidět, jak se potopilo. Dále tu máme Elon. Je to vločkové krmení, co jsme měli na začátku. A pak tady máme Sera Aquatran. Je to pomůcka na zlepšení vody v akváriu, na proměnění ve krásnou čistotu. To taky trošku nabijeme. Tady teď můžete vidět ty pancéřníčka, jak jste tam neviděli, tady je takový bílý a hned vedle je druhý a šumec.